Z nabídky na stránce multidict.net lze vstoupit do CLIL Store a vytvářet interaktivní webové stránky s bohatým multimediálním obsahem, kde jsou všechna slova propojena se slovníky ve více než 100 jazycích. Cílem tohoto návodu je ukázat, jak vytvořit online výukovou jednotku obsahující video a text, ve kterém jsou všechna slova propojena s různými online slovníky. Výuková jednotka, kterou zde používáme jako příklad, je dostupná na www.multidict.net/cs/780. Podívejme se na ní předtím, než ukážeme, jak byla vytvořena. Stránka obsahuje video vložené z ted.com a kompletní přepis textu. Poklepáním na libovolné slovo lze vyhledat jeho význam ve slovnících. Mohu zvolit cílový jazyk překládaného slova. A používat různé slovníky. Podívejme se tedy na to, jak byla stránka vytvořena. Ze stránky multidict.net vstoupím do části CLIL Store pro učitele, poklepu na modrou šipku ukazující na slovo Teacher. Poté musím provést registraci. Poklepu na Register a zvolím své uživatelské jméno. Napíšu celé své jméno. Toto jméno bude viditelné i pro ostatní uživatele. Napíšu také svou adresu elektronické pošty. Tato adresa nebude zveřejněna. A nakonec heslo, které musí obsahovat alespoň 8 znaků. Nyní se mohu přihlásit pod svým uživatelským jménem a heslem. Po přihlášení lze vytvářet nové výukové jednotky nebo upravovat již vytvořené. Je také možné odstranit vytvořené výukové jednotky. Abych vytvořil novou výukovou jednotku, musím poklepat na kolonku Create a Unit. Na stránce se objeví několik polí a možností. Políčko Title, do kterého napíši název výukové jednotky. Přes pole Float mohu nastavovat umístění textu na stránce. Pro delší video je vhodné zvolit režim posunu textu Scroll Text, takže uživatel může sledovat zároveň video i text. Pro vložení videa, audia nebo fotografie ze služeb youtube.com, ted.com, vimeo.com, flickr.com a tak dále je potřeba použít volbu pro vložení obsahu na stránku Share and Embed, kterou tyto služby obvykle nabízejí. Na stránce ted.com jsem si zvolil video, ve kterém vystupuje Scott Fraser. Poklepu na tlačítko Embed. Kód pro vložení videa vložím do pole s názvem Embed Code for Media or Picture. Vložit video nebo jiné médium lze i do textového pole níže. Pro tuto možnost však není dostupná služba plynulého posunu textu. Nyní výukovou jednotku doplním o text, k čemu použiji okno pro vložení textu. Je to vlastně velmi jednoduchý textový editor. Verze dokumentu zobrazená na obrazovce je vzhledově totožná s výslednou verzí dokumentu. Pro snadné čtení textu vložte na konec každého odstavce prázdný řádek. V textovém poli vytvoříte nový odstavec stisknutím klávesy Enter. Chcete-li vytvořit nový řádek v rámci jednoho odstavce, stiskněte kombinaci kláves Shift a Enter. Některé internetové stránky nabízejí video s přepisem textu. V této ukázce použiji video ze stránky ted.com. Poklepu na tlačítko Show Transcript, zvolím jazyk English a celý text vložím do pole na stránce CLIL Store. Text ze stránky ted.com obsahuje velký počet hypertextových odkazů, které musím odstranit ještě před vložením do okna textového editoru. Pokud bychom tak neučinili, výsledek by vypadal takto. Odstranit formát textu je poměrně složité a navíc je to nutné pouze u textu z ted.com.
Použiji tedy jednodušší řešení. Vložte text do pole Summary pod textovým editorem. Nyní označte celý text. Na počítači s operačním systémem Windows označím text stisknutím kombinace kláves Ctrl a A. Na počítači Apple označení textu provedete stisknutím klávesy se symbolem Apple a současně klávesy A. Nyní text vyberu, abych ho mohl vložit do textového editoru. Na počítači s operačním systémem Windows tento úkol provedu současným stisknutím klávesy Ctrl a X. Na počítači Apple současným stisknutím klávesy se symbolem Apple a klávesy Nakonec X. Vložím text do pole textového procesoru. Na počítači s operačním systémem Windows stisknu kombinaci kláves Ctrl a V. Na počítači Apple použiji kombinaci klávesy se symbolem Apple a klávesy V. Link je funkce, pomocí kterého lze vytvářet tlačítka, která budou odkazovat na jiné stránky nebo cvičení. Slouží jako pomůcka pro studenty a lze jej použít k propojení s jiným vzdělávacím obsahem. Do zeleného pole Button Text musím napsat krátký název, v tomto případě napíšu Tools Website. Do pole Link napíšu celou adresu. Doporučujeme celou adresu označit a vložit ji do pole, aby nedošlo k chybě při ručním zadávání. Pokud je zaškrtávací políčko s názvem .tvl označené, všechny slova na stránce se propojí s online slovníky. Upozorňujeme však, že funkce .tvl není dostupná pro všechny stránky. Poklepáním na toto tlačítko se budou stránky otvírat v novém okně. V tomto příkladu ukážeme, jak stáhnout textový soubor. Napíšu text Download CLIL Store Guide a vložím odkaz na místo, kde se soubor nachází, například v mé veřejné složce v Dropboxu. Zde zvolím jazyk textu. V této ukázce použiji anglický jazyk. Je důležité, aby si mohli studenti vybrat výukovou jednotku odpovídající jazykové úrovni. Aby byly výukové jednotky pro studenty přínosné, musím potřebnou jazykovou úroveň odhadnout co nejpřesněji. V této ukázce zvolím úroveň B2, protože se domnívám, že uživatel na úrovni B2 bude s pomocí slovníku schopen porozumět obsahu textu. Úrovně odpovídající společnému evropskému jazykovému rámci. Označím typ použitého média, v tomto případě video. Pro některé uživatele je důležitá délka videa. Přidám ji tedy na toto místo. Délku videa uvádím v minutách a sekundách, v tomto případě tedy 18:29. K výukové jednotce je vhodné připojit krátké shrnutí obsahu videa a uvést důvody, proč by uživatelé měli výukovou jednotku využít. Má to i tu výhodu, že výukovou jednotku bude možné vyhledat pomocí internetových vyhledávacích nástrojů, jako je například Google. Označím text shrnutí na stránce ted.com a vložím ho do pole Summary. Do pole Language Notes vložím text American English Good Sound Quality and Clear Pronunciation. Tuto možnost bych měl označit, pokud pracuji se zkušební verzí výukové jednotky. Označte ji pouze v případě, že výukovou jednotku dokončíte později nebo službu pouze testujete. V tom případě výukovou jednotku později dokončete nebo ji smažte. Pokud označím pole Owner, dávám tím najevo, že mám právo nebo povolení k použití videa nebo textu. Video ze stránky ted.com je legální pro použití v CLIL Store. Označením políčka Owner rovněž souhlasím s CLIL Store Copyleft Policy. Souhrn zásad je k dispozici pod odkazem. Nakonec poklepeme na tlačítko Publish. Výukovou jednotku, kterou jsem vytvořil, mohu nyní sdílet s kolegy a studenty z celého světa. A to je všechno. Výuková jednotka je označena číslem, například 780. To znamená, že jí je přidělena adresa www.multidict.net/cs/780. Všechny výukové jednotky v CLIL Store mají podobné adresy, mění se pouze číslo.
Unikátní adresa každé výukové jednotky umožňuje její snadné sdílení prostřednictvím blogů a sociálních sítí. K hotové výukové jednotce se lze kdykoliv vrátit a upravit ji. Toto je jedna z výukových jednotek, které jsem již vytvořil. Má adresu multidict.net/cs/245. Poklepáním na ikonu tužky lze přistoupit k úpravě jednotky. K dispozici existují různé nástroje. Mohu zformátovat text, podtrhnout ho, změnit barvu písma nebo pozadí. Do textu vložím obrázek. Využiju k tomu Dropbox, službu pro snadné sdílení souborů. Nyní se nacházím ve své složce Dropbox. Pravým tlačítkem myši poklepu na fotografii, kterou chci použít. V rozbalovacím menu zvolím Dropbox a Copy Public Link. V Clill Store poklepu na ikonu Insert/Edit Image. A vložím text. Mohu určit rozměry obrázku. Nebo poklepu na tlačítko OK a velikost obrázku upravím přetažením okrajů. Video nebo audio mohu umístit na libovolné místo v textu. Stačí kliknout na ikonu Insert/Edit Video. Mohu zadat adresu zdroje videa nebo audia. Nebo mohu použít možnost vložení. Vhodnými nástroji pro vytváření souborů v audio formátu jsou iPadio nebo SoundCloud. Obě služby lze s určitým omezením využívat i bezplatně. Nabízejí různé možnosti vkládání souborů obsahujících audio nahrávky. Pro video lze využít služeb Vimeo a YouTube. Obě služby lze s určitým omezením využívat také bezplatně. Nabízejí různé možnosti vkládání videa.